Tuším Kindl, ale rozhodčí tento zákrok posoudil jako čestý. Teď špatná zpětná přihrávka, po které je tady unik po levém křídle a je to jedu tu špatnou zpětnou přihrávku Bohemianca a následný skočil Kierredový míček z hokejky, takže Bohemka se musí opět vracet do útočných pozic. A nakonec je z toho křížná přihrávka před brankou. Bohemka využívá početní převahu poměrně rychle, 39 vteřin. Rychlý pas po pravém křídle. Skrytá šance a šikovný pas po pravém křídle. Kytl poté vypál, ale musel rozehrávat za sebe. Šebek, Buršík, Kindl, Buršíková střela, která nakonec vyrovnaného stavu. Tady vidíme tu Buršíkovu střelu. Opět dopředu hnali Panteři. Teď ale pozor na tady tento útěk, unik Buršík a je to 3-2. Radovan Michalovic situaci zvládne, tady se pojďme podívat, perfektní náběh Jakuba Buršíka a dobré na levé straně. A tohle byla parádní ránou, pojďme si ji vychutnat znovu, opravdu precizně. Za stavu 4-2. Buršík se prosmíkl k míčku. Jakub Buršík, ještě je tady jedna přihrávka a nakonec Josef Johan. Gól domácího celku. Jakub Buršík se tam skvěle natlačil a tahle kombinace. Teď škoda toho přistrčení a rychlý obrat hry. Podání Panterů, Gál. Ladislav Gál a Michal Kotouček skvěle a následně ještě zápasu. Tady Ladislav Gál, jeho střela vyražená brankářem Tomáše Michal.